Přechod a cyklopřejezd chřibů má v obci Velehrad dlouholetou tradici. Začali totiž budovat místní zahrádkáři s obecním úřadem už před 19 lety. Každý rok tak startuje ze sportovního areálu zdejší základní školy hned několik pěších i cyklistických tras pro malé i dospělé. Pro pěší turistiku tam máme nachystané dvě trasy. Je to krásná, zhruba 20 a 12,5 kilometrová trasa. Pak máme nachystané cyklotrasy od lehce rodinné, takzvané, což je kolem 25 km, pak je to 30 km, jako ta střední náročná a ta nejnáročnější, je tady trasa kolem 50 km. Součástí soutěže je i doprovodný program pro děti. I letos si tady mohli vyzkoušet poskytování první pomoci nebo střílení ze vzduchovky. Malým cyklistům, kteří si ještě na přejezd chřibů netroufnou, připraví organizátoři po každé speciální dětské cyklozávody nebo soutěž koloběžek. Děti soutěží v 7 kategoriích od těch nejmenších, to znamená do 3 let odrážedla, až po ty nejstarší 19-leté, kteří mají ve 2 kategoriích, to znamená 6. a 7. kategorie, nejenom jízdu na kolech, ale také běh, to znamená takzvaný duál. I ti nejmenší mnohdy předvedli zápal a sportovního ducha, a to už na startovní čáře. Do akce se zapojila bezmála 100 dětí ve všech kategoriích. Pro ty nejrychlejší měli organizátoři připravené medaile i poháry. Pro všechny zúčastněné pak i chutné občerstvení.